Dobrý den, vítám vás na další předškoličce, tentokrát z naší školní zahrady, kterou využíváme i ke sportovním účelům. Naše škola nabízí široké sportovní vyžití a proto jsme rádi, že máme paní vychovatelku Petru, která se sportu věnuje. Tímto se loučím z našich předškoliček a těším se, že se uvidíme v první třídě.